Tohle je jedno z nejzajímavějších spiderek, co jsme tady kdy měli. Vypadá to jako obyčejný model Nativ, ale on rozhodně obyčejný není. Jde o ocel. Firma Spyderco si ve spolupráci s firmou Crucible nechala vyvinout, nebo vyvinula ve spolupráci s firmou Crucible ocel CPM Spy 27, která, u který není zatím uvedená žádná bližší specifikace, jenomže obsahuje vanát, molybden, niob, dusík a kobalt a bude ji používat výhradně firma Spyderco. Já jsem dneska neměl moc času, protože jsem to potřeboval všechno nafotit, nafilmovat, ale zkusím pak najít nějaký porovnání, s jakou ocelí je ta Spy 27 vlastně srovnatelná. Každopádně to bude unikát, protože žádná jiná firma nebude mít možnost tuhle ocel využít. A postupně se objeví na více modelech. První je tenhle ten Pioneer Nativ. Vždycky to bude tahle kobaltově modrá rukověť. Je to trošku jiná modrá, než teďka byla používaná třeba pro S110V. Jinak tradiční Nativ, no už který jsem si oblíbil pro ten dlouhý zkrácený uchop. Plnej, pohodlnej. Takže v aktualitách potom o oceli podrobněji, pokud něco najdu, jestli už nějaká komparace existuje, jestli existuje třeba nějaký graf srovnání s jinými typy ocelí.